Si na místa, připravte se. Pozor. Tak ano, satváno, vrbení, co už tam žijí v zákoně. Tak všechno v naprosté pořádku, kdy od zákony taky úplně super, ono už nám ještě. Tady je co kolem 7776. Tak uvidíme, co si nemyslí, bylo dobře předu. 15.43 je výsledný čas pro muže z Vrbení.